my finger. I've got rhythm in my wall. Can't be awesome, I'm living in a great big way. Well, I'm doing okay. I'm the salt in the ocean. I'm the sun in the sky. Kurci mi posílal Morze, když jsem s tomu stejně prd rozuměl. Jste tajný, musel být čifrován. Dobře, proč mě jsem zavolal? No, pojďme rovnou k věci. Vzpomínáš si na našeho minulého nepřítele, Frankyho Bouchače? Vzpomínám si na Frankyho Bouchače. V 38. jsme ho dodělali. No, bohužel on jak si přežil. Jak vůbec mohl přežít, jsme ho v 38. odkrouhli. No, měl tuhý kořínek a určitě mu ale někdo pomáhal. Za druhé světové války dokonce i pomáhal Němčorům. Chápu, stejně jak se ta krysa z toho mohla dostat. No, Franky, to je prostě takový šváb, že ten se dostane úplně ze všeho. Jo, ten určitě přežije i nukleární válku s takovou. No, od nějakého zdroje jsem zanesl fotky. No, jaké fotky? Čí fotky? No, nedávno vyfoceného Frankyho a dalších jeho komplicu. No, vypadají na pěkné dementy. Jako první Francesco. Odborník na zbraně. Dobře, Rambo. Frankyho osobní bodyguard. Šerátkal gorila. Je dost na palicu, protože hulí, petuje a sežene ti kde co a co chceš. No, já jsem ti svoje informace všechny řekl. Jestli máš něco, tak řekni. No a to taky už moc nevím, ale po tom našem dialogu mě už vyschlo v krku. Tak co si dáš, slivovici nebo Jägermeistera? No, já se vezmu radši Jägermeistera na ty moje játra. Tento tón si nevyprošuju. Můj kamarád se narodil 1911. Tomu se to taky nejíbí. Nebudu se tady s tebou srát a očekává nás Don Franky Bouchač. Dávej si na mě bacha. No tak pojďme, ne?